Já přejedu, jo, zatím se tady doražte. Dej na to admina, co ti řešil pochvalu. No, ale já nevím, jak se jmenuje, že jo? Šiv dáš nitro. Kubík XD, to seš ty ten, co mě řešil, nebo ne? Tak zkusíme nitro. Já jsem se ho chtěl šetřit, ale dobré. Tak počkej. No jo. No jo, nitros. Tak tady v tom budeme ujíždět, kamaráde. Kde je to? Jo, banku jsme chtěli, že? Up, amigo? Sup, sup, bro. Čau, já jsem Filip Turek, vole. To seš ty, Filip Turek? Jo. Cípnu, kámo. No nazdar Turku. Čus, čus. Tak já si jdu uložit peníze do banky. Jdete obchod, nebo co jdete fasovat? No, něco bych šel. Čau, já jsem Danuše Nerodován, zdravím tě. Jsme europoslanci, jo? Pídni se. Zdravím, zdravím. Aaaa, do pí... A ty seš Karel Diviš, nebo? Zdravím, zdravím, zdravím. Jsem Kateřina Nekonečná. Dobrý. Díky, super, mě to... Ne, to mi... Kde mám to auto? Kam zmizelo? Jo, tamhle. To je moje auto, ale brácho. A po nechci to peníze. Vy smáte nic z toho auta, europoslanče. Nechci to peníze. Nerudová, vystupujem, šup, to je moje auto, vole. Vem ho na který, vole. No tak ho vemte. No tak ho vem ty, ne, když jsi spolu jezdec. Ve mně, Filip, co jedem. Něco zase podnikneme. Já musím jít pro toho, pro kapitána. Páč, on je to. Pro jakýho kapitána, pro komisionera, nebo? To taky. Já jsem kapitán Nemo, on je kapitán, vole, sandále, nebo? Já chci být kapitán Nemo, vole. A páč, co to dělá komisioner, vole? No, přišel vysvětlit, kde je... Právná ruka zákona. Řešit zákon jako my, tady. Hej, kde jste šloni? No, vyřešený děcko, jsme sedvali jak malého Haranta a už jsme uvěděli. Aha. Kde se sejdeme? Galaxie, jo. Hele, pojedeme, jel bych třeba Galaxie obchod, co je na to? Ok, to třeba rukujem jí hlavně. Jen ti chce dát prachy, počkej, a na co? Já nepotřebuji prachy, kámo. Pak patrolu všichni. Jo, hodím se zleci pěkně na sere, jaký jim je kameta, co to tam píše ten češek. Hej, chlapci, uklidněte se, jo, nechcete jakoby odletět na banány. Jo, jasný, to... Za mnou přijeli pídíčka a začala na mě řvát úplně, že něco ve smyslu, to je štofíček. A já, cože? No, nevím, oni mě jako určují. No, pédečka za mnou takhle přijeli. No a potom, že to? Potom o nějakých videích mluvili. Něco takovýho. Jo, já jsem si šel dělat zbrák a nějaký týpek říkal, taky stream snipujete? Jo, jo. No, prostě. Hele, tady ty obchody jsou s... Jdeme do Grove Streetu. Jo, ale musíme natankovat ještě. Ale jaký z těch dvou, který jsou domů? A kde je AI jako Kapitán Morgan, nebo jak se jmenuje, to je ten G-Vuch, nebo kde to je? No, to je... Ano, G-Vuch, ano. To je takový GG, vole, člověk. Ano, ano. Tak opatrně, nerad bych tady to. Banku, a já mám nitro, kamaráde, s tím. Nemůžeš si dovolit na tank... Máte peníze, prosím? Mám. Ne, nemám, teď jsem koupil za 50 metrů gany, vole. Jo, tak ty vole, tak čekej. Máš teda peníze, nebo ne? Bože, jo, mám, ne, tak... Jo, tak mi jedej, já to natankuju. Co tanku? Jo, aha, ok. Tak musíš ale nastoupit. Jo, já tě vezmu. Já vezmu Nerudovou, Nerudová, vystup. Jo. Já jsem Filip Turek. Aha, sorry, Nerudová, Filipko. Počkej ve mně znováku. No, no tak to vy byste měli řešit, ne, vole? Když mi to chci přišet do Europarlamentu, že to má, ne, Ajajaj. Chlapci, já jdu čekárnu, jo? Já nevím, volej mě tam. No, chlapci, tak to jsem dolétal. Ok. Tak jo, tak děkuju moc za nabídku a určitě jako třeba po streamu to můžeme dořešit. Tak jo, tak děkuju moc, mějte se krásně, chlapci. Kámo? Hej, tak. Nepochopíte, chat. Nepochopíte. Jako, prostě já čekal, že teď půjdu do čekárny za účelem nějakýho banu, permy a tak dále, jo? A ty admini, prostě úplně, kámo, sympatiáci, jako, nebo minimálně ten jeden, se kterým jsem teď komunikoval, ono jich tam bylo, 4 admini tam byly, a já jsem mluvil s adminem Mary, senior admin, nebo něco takovýho. Kámo, sympatiák jak... Jo, prostě, jako, fakt musím říct, že sympatický kluk. A on. Hej, máme tady pro tebe nabídku prostě, můžeme ti tady dát prostě spolupráci, že budeš mít roli streamera, že dostaneš nějakou, jakoby, IC měnu za irhle peníze, akorát, že ty to nemusíš platit, že jo, že to máš v rámci, jakoby, nějaký tý spolupráce,
že bla bla bla, a já mu říkám, že jo, co jste slyšeli, že já si nemyslím, já nechci být úplně tam vyžírat ty lidi, že si nemyslím, že dělám nějakou dobrou jakoby reklamu na ten server. A on říkal, že tady nejde o dobrou špatnou reklamu, že já se chovám při těch reportech jako v pohodě, že nedělám že neporušuju nějak extrémně pravidla, že nejsem prostě že tu reklamu, co dělám, že je funny, jak ty videa, tak ty streamy, bla bla bla. No, tak jsem řekl, hej, tak po streamu se prostě dojdeme. Víš co, jakože já jsem jdu za účelem jako, to není troll, jo, není to jako troll, ale prostě, aby mě to bavilo, abych se zarpil lidma jako z chatu, aby to bylo prostě hlavně funny, jo, dělám to prostě jako pro funny věc. Ano, funny RP prostě, funny content, no, tak já nejsem úplně na content, ale prostě jako je to funny, že jo. A jako oni mi nabídnou ještě tohleto? Blázne, blázne, kámo, jako nečekal jsem to, jako čumím. Čumím, čumím. Dobrý, já se omlouvám, já jsem zaspal. Tak jsem tady. A čau, či? Jau, uklidněte se, pánové, uklidněte se. Hej, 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 v klidu, v klidu, v klidu, v klidu. Jo, v klidu. Jo, on je to jako i marketingový tak z jejich strany, že jakoby já jim napropaguju. Já jim napropaguju ty věci jako ty bedny, že tady mají a tady to, na to můžu nalákat lidi. On je to jako i z jejich strany jako dobrý tak, no. Hej, ale všechny máme auto. Nebo kde je to auto? No oni mám vzali, bo ty proč? Takže potřebujeme nový auto? My chceme nový auto, já jsem si chtěl si to bával, že to je naše. A máte rukovníko vůbec? No však to je to medveďa. Tamhle to bávo chceme, to bílý. To bílý bávo, to je pěkný. A kolko máš rukovníků? Já jeden tady. Kam utíkáš? Ten medvěd. Jo, ty taky. Ne, ty nejsem. Masku ten váš rukovník možná mám. No, my chceme chránit jeho identitu, víte? Je to v rámci jako nějakýho jehož bezpečí. Takže bude jeden rukojemník. Jsi taky rukojemí? To je rukojemník. A tento medveď. Jo, výborně, no, jsem si to myslel. Jeden rukojemník, dobré. Je za to jeden rukojemník, ani žádný. A to je naše auto, to je. Pozri, no. Aspoň mi ho natankuje. Nebo... To celkem dobré natankoval, jako. Tak auto máme natankovaný. Pohodě, chcete jíst? No, chtěl bych asi jiný auto, jak to bávo teď. Pozadě, asi, pohodě. Asi jiný auto bych si vzal teď. Beďo, neluď! Mám tu luď, kolegu. Hej, stůj! Zpátky do obchodu. Šup! Zpátky do obchodu. Zpátky do obchodu, dělej medvěda. No nic. Slovenský barát, kámo. To je PČR barát. To je PČR barát, kámo, to cením. Správná volba. Kapitáne, díky za to. On má pečeru? Mhm. Můžeme poprosit ještě jedno auto, prosím. Fuu, a ti bude ruka. Sandro, je ruka. No, to je, jakoby čin z dobré vůle se to jmenuje, pane policisto. Já se pošlu, ale on tam jiné auto, maximálně. Ne, no tak my vám zaplatíme. Nemo. Já mám tam peníze. Hele, mám pěcáčku, kdybyste chtěli. Ty se asi můžu pejít to BMWčko. Tam na všechno se tak. Bracho, ale normálně. Tak čau kluci, díky moc za 1080, ale my nežádáme, my chceme bez toho. Ej, tak neblokuj ty. Je to někdo z brandu kastíku, já budu střílet, pak. No, 4 auta máme za sebou, 3 markety, to je slušný. No, ale my máme kolik aut ve městě, že? Je doufám pravda, v to. No, to je pravda. Doufejme v to, ano. Ale prostě, když po nás pojedou už moc dlouho, tak já vás postupně budu vyhazovat z toho auta. Mě ne, kámo, já jsem teď dělal 2 hodiny prospěšný práce, ještě zmiňoval. Ale třeba jim ujedeme na rychlost. No, nebo. No, ale ten market je rovně rychlost, tam mají, vole. A jdi pitovat. Tak. A já jsem se ho nedotkl ani třeba. On tě bude teď bude pitovat, čurá, co to je? Nemůže mě pitovat. Tyhle rychlosti tě bude pitovat, co postavit? Jedeme jenom 270, kamaráde. Jseš ve městě, kámo. Tak? Jseš ve městě, kde nic neexistuje. Mně se vypl motor, brácho. A už já tak kurva. Taktický tak. Tak? Teď dopředu. Co to je, oši, jebe vám úplně, jebe vám, oši. Let, jsem skočil. Dobrý. A vrčíme. Já bych rád něco viděl, ale já vidím jenom sedačku. Buď rád, že vidíš jenom sedačku, kámo. Buď rád. Co já bych za to dal teď? Kámo, kdyby vám aspoň dali pořádný auto. Čuky, vyskočíme do... Co ti... Hej, dobrý, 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 dobrý. Fakt? Není, kámo, ten se drží s tím bábem. Ne, jeden je minus, s vodivami. Hej, tak mě můžete počít, bráho, vysvím gumy, bo já to zkusím aspoň. Okej.
Au. Tam to nejede. Čine krvácí. Dobrý. A jsme bez kola, kámo. To je jedno. To je jedno. Tak počkej, vystupujeme, běžíme všichni, pojď. Počkej. Jo, musíme. Počkej, teď kámo, bude tady zvat z auta, kámo. Mám ho. On to točil. Mám ho. Ne, už to nejde. Zvládli jste to, chlapci. Good job. Ujíždí ti, ber auto po něm, ne? Tam se nevejdu, chlape. Počkej, kde jsou nejbližší garáži? Jo, nevejdu, do toho. No, no, to... A nebo vydrž, počkáš mi tu? Jo. Dobra, tak co mi jiného zbývá, že když mám pouta, vole. Jo, díky, fakt tady znovu dopadne, já dám ti ještě větší faktu. No, dobrý, jo. Tak pojď, tak já půjdu s tebou, brach. Tak pojď, opa, tam stejně není místo, tak stěvnu tu a terminál. Hej, potřebuji help, dělej, kámo, musíte mi pomoct. A co, tati, pojedeme na výlet s kuframa tady? No, každopádně máš tady jakoby těsný stropy, trošičku mě to tlačí nahoře. Jo, pojď, tak proč máš masku jak rybu? Jak, kámo? Jak rybu? Jo, jak rybu. Jak Nemo? Viděl jsi někdy Hledá se Nemo? Nemo, no, Hledá se Nemo. Viděl jsi někdy Hledá se Nemo? Jo. No, to je správně. Páč Hledá se Nemo je krásná pohádka. Máte 40 aspekty z 480? Já nejdu na šerifárnu, kámo. Ne, tady není šerifárna. A co tady je? Jdou do vězení. Ne, pro auto, jenom na vězení a pak na Vinewood. Nepoletíme letadlem tady? Nepoletíme. Trapný. A tady nej... Já potřebuji lehcát brutálně, pane policisto. Jo. A nevydržím a to už. A do křiku nebo? No, do kříku no, aspoň. A nevydržíš to na Vinewoodku? Ne, já to fakt jako potřebuji, jinak to tady pustím jako. Tak stačí nebo ještě dál? No, ještě trošičku... No, jako, musí to mě odpoutat, jako. Já vím, v pohodě. Tam to hlavně nezdrží, jo, prostě. Jo. Čekaj, něco vymyslím, kámo, čekaj. Odejdě zdravím. Odejdě. Já se potřebuji něco zeptat, ale váš kolega nevnímá, jakoby vůbec. No, tak říkej. To mám počkat na ně, jak lidi ujdu, jako by to jedno. Hej, čete, poslouchej. A postup, protože měli je doprava. Tak co, šéfe, už? Jak? Tak si vidíte, máte jeho číslo znaku nebo ne? Doufám, že to jde slyšet, kámo. Číslo znaku a potom na DOJ se na ně můžete slyšet a tam můžete slyšet. Hej. Ty pi***. Brácho, ty jsi bůh. Víš, co jsem? Já jsem mýval, ty kok***. Víš, já si pustil teď. Ne, držíš mě, jeď! Jeď, kámo! Jeď. Jo, že já mám u sebe vektory, 3, mám pro tebe a pro toho nice. Já jsem nevěděl, že mě bereš. Já to nečekal. Kámo, sice za náma jede to bávo, ale to je jedno, my ujedeme. Nejede. Jede za náma to bávo. Kdo ta motorka vynechává někdy? Já nevím proč. Nejede za náma už, že ne? Jede, kámo, jedou obě dvě ty auta. Jedu za náma dvě auta. A jo. Ale dobrý, to ujedeš. Neboj se. Jsi jistý? Jo. No minulé Ferrari dopadlo hodně na vole, s ujetím. No ale dobrý, tady mu ujedeš aspoň. Tak na oni tě úplně obě. Jsou hned za náma. Nebudu ramovat, ale. Ale že nebudu ramovat. Ne, nemůžou. Hej, ty jsi nejlepší mýval, kterýho jsem v životě potkal. No, hlavně OG mýval. Ta banka, kde jsou ty hlavy z banky? A jo, vlastně to by nefásli, ty to by... Ne, z banky nic nebylo. Jo, z banky nic nebylo. Za rukou mi fuck. Jo. A kde jsem oni? No mě o to fásnul ten PDčko, že jo? Oni mě fásli a potom mě... No jasně no, ale tak to už jsem neměl ty věci na zpátek, že jo? Ale v životě ti to nevysypeme. To vektora ti v životě nestihnu dát, kapeš? Yes. Hej, káre. Kámo, byste to úplně vymysleli. No já jsem s ním nevím vůbec nic nečinit, já jsem tě chtěl čapnout, ale Borec se odávkoval zrovna. No ale mě Čapo prostě mýval, vzal mě na motorku a ujel se mnou. Co ti jebe, ej kde seš kámo? Kámo, ale teď jsme u observatoře, pod observatoří jsme. Tak pojď dát sraz u kasína, no mám to řekni, sraz kasína. No řekni tomu, co seš teď na aplikaci. Hele, jeď do kasína, prosím tě. Když tak streamu, to je, že? Jo. Tak chcete nějakou vysílačku dát? Yes. Jako jsme všichni tady. Šimon, no, dáme nějakou vysílačku. Musíme koupit vysílačky, teda. Já mám,
Já mám vysílačku. Chceš toho Vektora teď? Se kupuje na benzín. Jo. Jakou dáme vysílačku? 69. 69? 2x69? Tam připojí další šulení. 69. 69, 69? 69, 69. Jo, bez tečky, okay. Nebo s tečkou. Vypne, vypnu, jak se tam... S tečkou. Jak se tam naladím? Jako 69.69. No, 69.69. Jak se tam napojím, počkej. No nahoře tím. Check. Tak s tečkou. Check. Zdravím. Tak, nice. G, jedeme na IMSK kvůli Turkovi, on je na IMSK. Jo, na IMSK. A nebo Fity nechceme změnit. No. Ne, kámo, já chci být kapitán Nemo. No dobrý, alespoň košilku si změníš. No, nebo? To bych mohl, no. Ne, počkej, počkej, prostě jo? Já tam dojdu, oni mě neznají takhle, že jo. Jo, tak jdi. A, jsme na vysadce, jo? Jo, jo. Hej, Turek, Filip? Pojď sem. No. Už jak jsem zdrhnul, já jsem se tam nějak dostal to, ale neřekl jsem, že mě tam zapomněl, jsem tady v pohodě. Hej, ty mi někoho úplně připomínáš. No, hádej, vole. Vy se mi na někoho podobáte. Dobrý, no, my se mi taky podobáte. No, myslíš, že si mě připomínám. Ty vole. Ale jako... Promluv. Já jsem miloval Dixa, no. Máte jako fakt, že úplně rovnaké tričko. Hele, hledám tady to, hledám no, tady kamaráda. Já vím kde, když jsem tady s tebou, nevím, on se snou bavit teď na to, my jsme... No a kde? Tady, tam kde? Operuju, ale ten dostý jsou dlouhou furt. Tady máte, aha. Tady máte. Já nevím, co si mám dělat. Pardon, já si myslím, že to je segra. Pardon, já se omlouvám se. No je můj brácha. Hej. Hele, my jsme teď na IMSkách a už víme, kde je Filip Turek, ale stojí u něho cápeček z PD, jako od PDček u něho stojí. Ahoj, přepadnou to PDčku, že takže ruce si dej ve třech, na vektorech, tři ve vektorech, no, chápeš? Jako jo, no, vezme to toho tvýho G-ho, nebo jak se jmenuje. No, kapitána démona. Dobrý, to je jedno. Počkej, to jsi ty? Jo, když... Já jsem vyhoděnej ze všech. Jo, aha, já nevěděl. Tam nejsou veřejný, Duška. Tam nejsou veřejný. Počkejte, jo, my tady děláme základ. A pane paramedic, za jak dlouho bude ošetřený? Tak do 2 minut, tak. Hej, chcete si vydělat? Tam je, chápete, že to je vzácná osoba. On byl zvolen do Europarlamentu, chápete. Pane paramedic, chcete si vydělat? Jo, akorát Petr Pavel se volá nahrát. Petr Pavel se volá. Pojďte si vydělat. Pěti kilo za... Tam je Filip Turek teď, operujete Filipa Turka, kurva. Já neberu takovýhle. Hej, kamo, my ho nemůžeme z fastu na IMSkách. Kámo, řekneme, že potřebuje nahrát, fast nemohu, nikdo počká... Ale ty nevezmeš ani zbraň, tady si jako, vole... Já jsem vzal, když já to tady vzal. Ale nemůžeš tady střílet, kámo. Budem střílet, řekneme, že... No, ale když na tebe vytáhnu, taky zbraň. A jak asi, když budeme... Čau, kapitáne. Možná ten den ještě odejde. Hej, my tady máme Filipa Turka, ale jakoby je nasáhle teď. Počkej, budeme třeba, že než ani na panik gunu hodíš na zem, tak vezmeme ty karabiny a jdem. Pojďou ke stěně. Hej, pojď se mnou, kapitáne Morgan. Jsme u Filipa Turka, pojď sem. To je u Filipa Turka, no. Pane paramedic. Pojď nahoru. Já už jsem tady, no. To je dobře. To je on, čup. Pojď za mnou. Šup, kámo, oni už ho budou převážet, tak pohněte. Dobrý den. Musíme to nějak vymyslet, kámo. Jakhle já můžu s váma, jakože. Cože? Já můžu s váma, já půjdu mimo službu. No tak ho vemte, my ho potřebujeme, toho Turka. A kdy ho? On třeba berele, že jo? No tak, Ježiš, ať ho nemají PDčka. Jež tam asi je dost. Netreba. Je jich tam hodně? Nevím. Hej, tady, hej, přepadneme je tam, teď. Teď je tam. No, tak je přepadneme. Fasneme. Jo, počkej, nasadím si masku. Tak, vemte zbraně. Vemte zbraně. A jdeme, pojďte. Pojď mi zbraň. Jo, tak dělej. Tady máš zbraň, na zemi. Kestěně. Dobrý, jdeme, dovnitř. Ruce si dej. Na panik nešáhnete. Nikdo nebudete šát, tebe si bereme sebou, dělej, pojď sem, ten blondiák, nebuď zastřelen, dělej. Ruce. Ruce. Máte pouta? Spoutejte se. Měš na ně, jo. Nešajte na to. Ne, nefasuje, nefasuje, seren. Nešajte na to. Jestli se pohnete, zastřelíme toho, vole, toho blondiáka, je to jasný? Bereme si ho, jo. Blondiáka? Tak tady. No, ten co tady byl s váma, ne? Já to kudy zastřel tě, prosím. Já nemám rád. Jo, tak jo. Prvě můžeme zastřelit. Počkej, dej ho tam. Ruce nahoře, běž dovnitř. Halo. Tam. Za kolegou. Tam. Dělej, musíme jet. Tak, zamkni to. Kámo, bylo to dobře, ale za RPN, ne? Jsou PDčka, kámo. Tam jsou PDčka, kámo. Co to znamená?
Ruky, ježi, ruky. Pardon, pardon, ale to není reálná zbraň, přísám. Já jsem Babiš, tady je kampaň. Come on, no. To nemyslíte vážně toto, no. To mě zaujíma. Tak ty jsi... To jsou fejkový zbraně, nebojte se. Ty podívejte, to jsou airsoftky. Dobré vy Airsoftky, to bylo jenom vtip. To, větě ho eskortovat někdo, já ho nevím, tu rybu. Bylo jenom vtip, fakt že jo. Tu rybu... Toho nemá, hlada to nemo. Tu rybu nikdo nechce. Poslouchejte, já jsem na střevě. Já A kde je ten oný, který mal dolamané nohy a dolamané hej, takže pro toho cápečka, pro kterého jsme šli, tak uteklo jako jediné, jo, děláte si p***. No jak či mal dolamané nohy, jau. Tak věděl by jak, no. Hej, no tak ale, jau, ty vole, co máme? Co to tu děje? Můžete mi přesně přejíždět ty pédečka. Uteklo a fásno nám všichni. Hej, ty p***, pane Peturku, kámo. Asi lag serveru. Asi lag server, prácho. Jsem uteklo, no, tak to jsme všichni rádi, vole. Jsme všichni rádi, hlavně, že jsi utekl, kámo. No, ale on to padlo asi. Padlo to. Hele, ale on to padlo, jako kámo. Jak jsme jim rozbili server trošku. Kámo. Hele, ale bylo to docela dobře zajerpený, si myslím, jako na... Jako takhle, jsme je přepadli prostě, víš co, jako... No, jako jo. Nebylo to na... zajerpený, to si nemyslím. Jak jsme to zajerpili dobře, ale... že jsme tam... Zarpali jsme to v pohodě, no. Já jsem je nechtěl okrádat právě, když to mi přišlo už jako moc. Ale prostě jsme fásli našeho, chtěli jsme odvíct, akorát dole byly další PDčka, já nevěděl, že jsou ještě dole, že jo. Tak já tam vybil s tím vektorem, kámo, a myslel jsem si, co jako. Já tam stojím u dveří, odvítám a že. Kámo, mě nefásne, nemá důvod a přiběhal za mě pouta, já co děláš ty? Kámo. My jsme prostě, jako srdce, my jsme šli osvobodit pana Filipa Turka a jediný od nás utekl, vole, a všechny nás popasovali, jako. A měl třeba trest, vole, já nevím, za ujíždění a my tam s dlouhýma zbrojima, víš co. To je holda.